Tak dobrý den. Dobrý den. Tady dneska po dlouhý době hraju s Nerem. Teda to není reálný Ner, kdybyste nevěděli, jo? Takže Jenom jsem se tak pojmenoval. Mám Barryho a on nás. Já mám hádet. Jo, on to ukázal, jak ho získat. On mi ho koupil. Já mu to nekoupil. Kecám, já jsem si ho vydělal sám. Ale poradil mi. To Tak je. co? Providej, lidi teď vyhrajem. Oh my gosh, já tam to málem po... Bara, bibi. Týpek mi dal to na jeden hit. Bara. Hezky Takže, pěkně. lidi, slíbím vám, že dokud nevyhrajem, tak budem furt hrát. Bara. Já nevím, co se vám přijít za Brawlera, tak já si vezmu tady váhat. To nedělají na videu plus. To pak zestřihnu. Ne, písna. No tak jo, ale fakt jako to To nedělají. pak budeš mít víc lajků. Pravda. Já se jenom dám tady čipsíky. Primo. Kurňa. Bara. Ne, tady tu nefajti, tak tě zabije. Jo, no, to je hodně dobrá. Kdyby jsem měl skákání, tak by se mi asi zabil. Vůbec. Já jsem zabil tutu, jak jsi říkal, že tě zabila. Jo, zabil jsem ji. Tak Edgar proti Tajty, tak to je jasný. Jdou po tebe dva. Tuj! Kámo, já potřebuji 4 pohárky. Potřebuji 4 pohárky na 20. Ty. Red Star Drop, doufám, že mi tam padne kit. Rare, mě taky rare. Kámo, Nikomu padl rare a prostě to. A prostě ukazoval, jak mu tam padl kit. kámo, tak to je tak na světě. Mě taky padl rarky to Gus. Teda ten. Ne, my hrajeme proti Dynamajkovi. Vyhrajem. To nevyhrajeme. Ale Dynamajk s Edgarem. Ne, tady tu Česku ne. Proč? Ale když to máme Kámo, já tady to Dynamajka nesnáším. Kámo, já nesnáším Dynamajky. Very good weather! Myslíš, že porazím Mortisa? Hej, já když hraju s Berrym a jsem s Mortisem, tak máme jasnou výhru. Já budu taky dát. Kámo, 0. Ahoj. Bara.
Bíry, bíry, bíry. Bara, bara, biri, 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 biri. Eichwald, Polizei. Já mám nápad. Já tady budu jenom stát a ty budeš makat. Máš srandu, ne? Ne. Teď už musíš A makat. jdeme už zase. Ale teď mě zabila Shelly, jak to se mám zvládnout? Martin mě volá. Tak mu to nezvedej. Můžu mu to aspoň jenom říct. Mon, dělá, mon. Halo. To jsme prohráli. Míro, a Martina. Martina.